Tak, dobrý den, co si přejete? Ale já bych si přál určitě tady, ne, pizzu. Jakou? Živou. Jo, živou, OK. Takže, hned to půjde, pane. To nebylo prdě. Jo, tady máte tu pizzu. Tady. Děkuji. Jo, není zač. Ne, prosím. U dalšího videa se uvidíme. Čau! Jasně, čau. Lajkos, odběros a jestli chcete, tak zvonečky. To má pravdu fakt. Počkat, a to skončí.